Jaromír Jágr, hokejový superhrdina snad pro každého mladého hráče, v sobotu vypomohl trenérům a na hokejové škole rytířů Kladno vyučoval střelbu. Jeden z nejlepších hráčů všech dob přiznal a možná pro někoho dost překvapivě, že střelba kdysi vůbec nepatřila mezi jeho přednosti. Já jsem ho střílet neuměl a bylo to hlavně daný tím, že jsem byl docela dobrý a že jsem byl schopný vůbec všechny ty hráče, takže jsem to vždycky přivezl až do brány. Trenéři Pittsburghu hned všimli, že jenom jim střílet, tak mi přidělili jednoho trenéra, který se mnou byl po každém tréninku a vystřelili jsme takových 300-400 puků každý den. A díky němu jsem se naučil střílet, takže nikdy není pozdě, já v 18. opravdu se neměl vystřelit. A myslím si, že ve 22 letech jsem měl jeden z nejlepších střelů na světě, takže je prostě to všechno v tom tréninku. Jaromír Jágr se na jednodenním kempu zúčastnil dvou tréninků na ledě a stejně jako před ním Tomáš Plekanec, ani Jágr nešetřil směrem k mladým borcům chválou. No já koukám, jak jsou šikovní, já si myslím, že některé ty věci umějí daleko líp než já. Já jenom to obdivuji, jak jsou malí, jak jsou šikovní a jak dokážou reagovat na malém prostoru. To mě hrozně moc překvapilo. Abych pravdu řekl, já si nemyslím, že jsem byl takhle šikovný, anebo jsem to asi zapomněl, jak jsme hráli, jo, ale myslím si, že mají daleko lepší techniku holy, než jsme měli my v té době. Nastupující generace rytířů, ale i hokejistů z jiných klubů dostali od legendárního útočníka přímo na ledě cenné rady a později se samozřejmě nezapomnělo ani na autogramy. Nesmí si to vzít do sprchy. Kam jsi to všude nechal podepsat? Já na rukavici, hokejku, tomu bráchovi, ještě na plakát a to je všechno. Co vám Jarda radil a co vám říkal? No, když nám trenér nahrává, tak máme hokejku na zemi a jestli děláme kliky, jestli doma trénujeme, dřepy, sklepovačky, já to dělám a ten kemp byl tady dobrý. Hokejová škola rytířů Kladno pořádá kempy s výhradním zaměřením na techniku hole a techniku střelby. Trenéři v Kladně využívají nejnovější pomůcky a metody, ty ale sami o sobě nestačí. Tak když se poprvé konala hokejová škola, tak jsem tady nebyl, tak jsem byl ještě pořád v Americe a některé ty pomůcky jsem viděl. Už, jak jsem říkal, všechno jde dopředu a ty věci, které se používají, za naší doby vůbec nebyly. Což je obrovský plus pro ty současní hráče. Ale stejně všechno to je v tom, jak jsi schopný trénovat a co jsi schopný tomu obětovat. Příští kemp hokejové školy se uskuteční v sobotu 31. srpna a kromě útočníků a obránců jsou tentokrát volná místa i pro brankáře.